Při cvičení kočičky začínáme v poloze na čtyřech, pořádná opora o ruce, rovná hlava. Budeme s nádechem co nejvíc vyhrbit, zejména v bederní páteři. S výdechem vrátím zpátky a zatáhnu ramena od uší. Nechodím dolů do záklonu, ale držím v rovině. Ze strany to vypadá tak, že hrbím se co nejvíc, zejména v bederní části páteře. Hrbím. Až do hrudníku přitáhnu hlavu a zpátky jde zadek do dálky, hlava do dálky, držím osu. Ramena jdou co nejdál od uší. Největší chyba je propadnutí směrem dolů.